Kateřina Kramperová v prvním kole kvalifikace v Plzni přehrála Karolínu Čechovou ve dvou setech 6-0 a 6-1. Kateřino, jak byste zhodnotila ten zápas? No, já si myslím, že jsem hrála docela dobře. Já jsem byla tak připravená na dlouhý zápas, že Káju znám. A ještě k tomu ty podmínky, samozřejmě je mokro, kurty jsou mokrý, míče neletějí, takže jsem se na to tak nějak připravila a snažila jsem se hrát svoji hru, která mi zatím jakoby celý zápas docela dobře vycházela. A co si myslíte, že bylo největší vaší zbraní? Já jsem koukal, že i na servisu se vám dneska poměrně dařilo. Myslím si, že koncentrace, protože jsem se na ten zápas připravila a vlastně jsem zatím šla tak, jak jsem chtěla hrát. A vlastně i když to ty gemy vlastně byly jednoznačný a pořád jakoby jsem byla ve vedení, tak jsem se nenechala rozhodit a snažila jsem se pořád hrát tu svoji hru a udržet si koncentraci. Vy jste zmínila ty podmínky tady, před začátkem tady poměrně dost pršelo i v průběhu toho zápasu. Ovlivnilo vás to nějak během zápasu nebo jste to nevnímala? Tak samozřejmě každého to asi malinko ovlivní, protože přece jenom když prší, tak to není příjemný, třeba při nadhozu, tak jako ty kapky padají do očí, ale je to pro všechny stejný, každý si na to musí nějak zvyknout a vlastně tím, že už hrajeme dlouho, jsme na tady ty podmínky zvyklí, tak si myslím, že to bylo pro všechny stejné, nikoho to moc neovlivnilo. Vy jste v Praze, v Olomouci vypadla ve druhém kole kvalifikace, tak zítra věříte, že to bude lepší? Tak budu se snažit, udělám všechno pro to, abych to konečně překonala. Díky moc.